Po 14-denní pauze jsem tu zpět a mám pro vás slíbený starší kriminální případ ze začátku 20. století. Dnešním hlavním pachatelem bude Bedřich Krása. Možná jste o něm v životě neslyšeli, není úplně tak extrémně známý jako jiné případy z tohoto období, nicméně myslím si, že je dostatečně zajímavý na to, abychom si o něm dnes povídali. Bedřich Krása byl totiž, jako bohužel spousta lidí v té době, kriminální živel, který se rozhodl, že jednodušší, než si vydělávat normální prací, je krást, loupit a útočit na lidi. Bohužel nezůstal jen u toho, i to by bylo už dost špatné, protože v roce 1925 prakticky vyvraždil obyvatele Rajského mlýna na Šumavě. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Jsem to tady zpět, po dovolené a mám tu slíbený starší případ. Bedřich Krása. Není na internetu úplně moc informací, ale tato kauza mě zaujala, protože údajně Bedřich Krása měl v mládí působit v cirkuse jako takzvaný železný muž, takže takový ten svalovec, který roztrhává železa, ohýbá železné tyče a podobně. Takže není to úplně tradiční povolání. Co mě teda bohužel trošku štve, je fakt, že nemám žádnou fotografii nebo obrázek. Jediné, co jsem sehnala, byl potenciální obrázek pachatele, který byl v dobových listech nebo v novinách, ale zdali je to opravdu jeho portrét, to si nejsem úplně jistá. Pokud byste pátrali sami na internetu, předpokládám, že narazíte na podcast o kriminálních případech, který je od Českého rozhlasu. Tam fotografie byla právě takového hodně svalnatého muže a trošičku mě to ze začátku zblblo. Myslela jsem si, že je to opravdu fotografie Bedřicha Krásy. Nicméně zapátrala jsem trošičku víc a zjistila jsem, že ta fotografie nemá s ním nic společného. Je to prostě jenom náhodná fotografie nějakého cirkusového železného muže. Takže bohužel vím, někteří z vás nesnášíte, když mám příběhy, ve kterých není spousta fotografií. Dneska to bude spíše opravdu o povídání či poslouchání, ale myslím si, že to stojí i tak za to. Lepší dávat doopravdické fotografie, byť jich bude míň, než nějaké vymyšlené, abych potom vypadala jako hlupák, který se pořádně nepodíval na internet a nezjistil si své zdroje. Jdeme tedy na to. Bedřich Krása se narodil 6. března v roce 1905 v Žamberku, okres Dobruška. Měl celkem 9 sourozenců, takže tak jako to v té době bylo celkem standardní, pocházel z velké rodiny. Byla ta rodina víceméně spíše chudší, byť nemám úplně moc velké detaily o tom, jak se měli rodiče, jak se měla rodina a podobně. Můžeme jenom předpokládat, že s největší pravděpodobností se jednalo o rolníky nebo popřípadě nějaké řemeslníky, tak jak to bylo u nás v té době v zásadě téměř každý. Bedřich, jak jsem uvedla na začátku, ovšem velmi rychle v mládí vyměnil v uvozovkách obyčejný život za velmi vzrušující život cirkusového performera, možná bych mohla také nazvat, takzvaného železného muže. Dal si umělecké jméno Fortesini a cestoval po Evropě právě s tímto cirkusem. Nicméně asi mu to úplně moc nevydělávalo, protože když se poté vrátil zpět do Rakouska-Uherska, do té české části, tak měl trošičku problém sehnat nějakou práci. Byl sice vyučen jako lakírník a natěrač, což si myslím, že vůbec není špatné povolání, ale Bedřich se rozhodl v 19 letech, kdy právě opustil cirkus, že místo toho, aby se věnoval práci jako každý normální člověk, udělal to trošičku jednodušeji a začne se živit v uvozovkách jako loupežník, jako zloděj, že bude okrádat a vloupat se do domu. Bohužel mu tohle vycházelo poměrně dobře, takže když to fungovalo, pokračoval v tom dál. A jak jsem zmínila, byl mu teprve 19 let. Zajímavostí, kterou bych chtěla zmínit, je také fakt, že Bedřich hrozně rád peníze, které ukradl, tak rozházel, což není zase tak zajímavé. Co je zajímavé, je, že rozhazoval ty peníze často za ženy. Velmi rád právě si vždycky vyhlédl nějakou a rozdával prakticky peníze, kde mohl. Peníze mu tímto způsobem velmi rychle došly, takže poté si musel znova najít nějaké místo, kde by mohl k těm penězům přijít.
figuroval dost často sám, ale také v některých případech, aspoň těch známých loupeží, tak si na pomoc přivedl kamarády, kteří mu pomáhali s různými vloupáními a s těmi loupežemi. Jedna z těchto kumpánů jménem František Šustr hrál poměrně důležitou roli poté v dopadení, protože později, když tady trošičku přeskočím do budoucna, když už Bedřich stál před soudem, František byl jeden z lidí, jehož výpověď napomohla k odsouzení Bedřicha. Tady František Šustr, Bedřich Krása, kumpáni, mladí kluci, kteří se prostě potulují po okolí, mimochodem nejen po okolí, kde bydleli v té době, což bylo kolem České Třebové, cestovali všude možně, cestovali kolem Brna, cestovali na Vysočině, v jižních Čechách, na Šumavě. Opravdu to byli takoví, dejme tomu, potulní loupežníci. V té době policie, forenzní věda a podobně na tom rozhodně nebyla tak dobře jako dnes. Takže pokud jste nechytili zloděje nebo zločince příčinou, popřípadě jste neměli očitého svědka, policie úplně neměla moc s čím pracovat. A to byl podle mě jeden z důvodů, proč to Bedřichovi a jeho kompánům tak dobře fungovalo. Zmínila jsem tedy, že různě za těmi loupežemi cestoval po Česku i po Slovensku. Těžko se tedy chytal, protože zametal za sebou cestičku a už ho nikdo v té oblasti neviděl. Posunul se dál, kde zase znovu kradl. Jedna z jeho větších loupeží, která stojí za zmínku, se odehrála 28. prosince v roce 1924, kdy se právě s Františkem Šustrem pokusili a bohužel úspěšně okradli místního mlynáře. Rozhodli se vykrást luteránský mlýn nedaleko Šlaponova. Tam zautočili na mlynáře Laštovičku i na služebnou, která tam zrovna byla. Ona oba dva zautočili dřevěným polenem a způsobili oběma poměrně vážná zranění hlavy. Oba dva, jak mlynář, tak služebná, nicméně útok přežili a byli dokonce později schopni popsat, dát policii popis pachatelů, což byl zase jeden ze střípků důkazů proti Bedřichu Krásovi, který se poté později pozbíral spolu s ostatními v tom finálním soudním procesu. Tímto útokem si ovšem Bedřich Krása odnesl spoustu peněz spolu se svým komplicem Františkem a zase, jako obvykle, prošustroval peníze v hostincích a v nevěstincích. Zmínila jsem, že některé z jeho obětí i očití svědci byli schopni Bedřicha Krásu a jeho komplice popsat, takže policie mohla vytvořit skicu. A zrovna Bedřich byl takový, řekněme, nezapomenutelný typ. Byl to velmi vysoký člověk, velmi vysoký muž, svalnatý, dělal přece jenom toho železného muže v cirkusu a měl navíc na obličeji dvě poměrně výrazné pihy. Jednu vpravo nad rtem a druhou vlevo pod okem. Takže poměrně jednoduše identifikovatelný člověk, navíc měl poměrně dlouhé vlasy, které nosil stažené dozadu. Policie tedy teoretický popis pachatele měla, byla schopna zjistit, že se ten člověk nějakým způsobem pohybuje, protože ty popisy se shodovaly, nicméně právě protože se pohyboval, nemohli ho jednoduše odchytit a zatknout. A bohužel dostáváme se k tomu tragickému dni v Rajském mlýně na Šumavě. Na konci roku 1924 napadl mlynáře Laštovičku a vykradl ten mlýn. Peníze mu poměrně dost rychle došly a tak se rozhodl přesunout se, to jeho takový modus operandi, přesunout se tentokrát na Šumavu a procházet tam místní mlýny, popřípadě pily a statky. Nenašel by se tam nějaký, který by mohl poměrně jednoduše vykrást a dostat se k penězům. A byl velice chytrý, protože se vydával za čeledína, popřípadě za pomocnou sílu a nabízel se, že by mohl právě v těchto mlýnech, či pilách, či na statcích pomáhat. Tak se také stalo 16. ledna v roce 1925, kdy do mlýna, do Rajského mlýna na Šumavě, přišel mladý, silný čeledín a poprosil mlynáře, zdali by pro něj neměl místo jako zaměstnání, že by mu tam mohl pomáhat. Mlynář, který se jmenoval Martin Majdl, bohužel zrovna v tu chvíli žádnou extra práci pro něj neměl. Spíše možná než práci neměl možnost, jak pořádně čeledina zaplatit, takže řekl mu, že se omlouvá, ale že prostě teď momentálně žádná práce pro něj není. Nicméně, aby ho právě nepomluvil, protože to vypadalo jako potulný čeledin, aby ho nepomluvil u ostatních, tak mu alespoň nabídl oběd. Což mladík přijal, naobědval se
normálně komunikoval prostě s mlynářem a s jeho rodinou, ještě všem popřál, aby se měli dobře a aby se jim vedlo. Mimochodem tento mlýn byl částečně pila, takže tam vyráběly i dřevěné výrobky. Čeledín se tedy zbalil, čeledín lomeno, Bedřich Krása se zbalil, rozloučil se a vypadalo to, že všechno proběhlo bez problému, že se prostě rozloučili v přátelském duchu. Bohužel, jak jste určitě už pochopili, Bedřichův hlavní úmysl rozhodně nebylo požádat o práci, protože žádnou práci vlastně nechtěl, jen si obhlížel ten mlýn, zdali je tam něco, co by se dalo ukrást, nebo jestli se mu to vůbec vyplatí. Potvrdil si, že by to stálo za to a naplánoval si, že na mlýn zaútočí. V mlýně žila čtyřčlenná rodina, respektive pětičlenná plus čeledín. Mlynář Martin Majdl, jeho manželka Marie, jeho sestra Terezie, která měla malého 9měsíčního syna Emila a jejich matka, takže vlastně tchýně paní Marie, matka pana Martina a paní Terezie, která s nimi žila a pomáhala vychovávat to dítě. Navíc zmiňovaný čeledín, mladý, asi 14-letý Jonáš. Stalo se bohužel v neděli 1. února v roce 1925, že mlynář Martin a jeho manželka se vydali na ranní mši do nedalekého Čachrovského kostela. Vydali se kolem 9. hodiny ranní. 1. února byla velká zima, byla Vánice. Mlynář s mlynářkou se tedy vydali do kostela. Jeho sestra Terezie sice s nimi do kostela nešla, ale odešla z mlýna o chvíli později, aby si vyřídila nějaké pochůzky, co měla, a nechala v mlýně svého 9měsíčního syna Emila právě se svou matkou. V mlýně tedy zůstala 65-letá matka mlynáře a ten 14-letý čeledín s 9měsíčním dítětem. Mlynář s mlynářkou po cestě do kostela potkávají dva chlapce, kteří si do mlýna, respektive spíše do té pily, šli pro dřevěná prkínka. Ty potkali mlynářem po cestě, ten jim řekl, že v mlýnu nikdo není, takže jim ho zatím ty prkínka dát nemůže, ale přijdou druhý den, že jim prkínka prodá, popřípadě vyrobí a prodá. Chlapci si tedy sedli po cestě, byli kousek od toho mlýna, sedli si na cestu a povídali si chvíli, než jim začala být zima v té Vánici. Byli to jedni z nejdůležitějších svědků. Zahlédli muže, který šel právě cestou k tomu mlýnu. Byl to vysoký muž s dlouhými vlasy, které měl svázané dozadu a měl na sobě dlouhý kabát. Nemluvil s nimi nijak, nijak s nimi nekomunikoval, poslyšel jenom kolem nich, šel k tomu mlýnu. Normálně by to ty chlapci nějak nezaujalo, ale když později zjistili, co se hrozného stalo, tak si právě za tohoto muže vzpomněli a byli schopni dát aspoň nějaký popis a všechno se to dalo dohromady. Dalším důležitým svědkem byl obuvník se shodou náhod jménem Švec, který byl stejně tak jako všichni ostatní v tom kostele ráno, ale na rozdíl od mlynáře, který ještě po skončení mše, tak si šel sednout s ostatními chlapy do hostince, on se vydal rovnou směrem domů a míjel právě i ten mlýn, takže byl vlastně jeden z prvních, kteří viděli, jak to v tom mlýně dopadlo po útoku Bedřicha Krásy. A jak tedy probíhal útok jako takový? Bedřich Krása si vyhlédl tady tento rajský mlýn a myslel si, že právě když půjde v tu dobu, kdy je mše, že ten mlýn bude prázdný, tím pádem bude to pro něj jednodušší a prostě jenom vběhne, vybílí to tam a zase odběhne pryč a nikdo si ho nevšimne, bude to jednoduché. Bohužel tak se nestalo, jak jsem zmínila, byla tam ta starší paní, byl tam 9měsíční dítě a 14-letý čeledín. S tím Bedřich Krása úplně nepočítal, nicméně nezaskočil ho to natolik, aby se otočil a zmizel. Spíše naopak, na dvoře mlýna našel sekeru, kterou si vzal do ruky a rozhodl se ji použít jako zbraň. Vstoupil do světnice, kde byla zrovna ta matka pana mlynáře, držela toho 9měsíčního Emila v náručí a vařila mu mléko. Bedřich, aniž by řekl slovo, napřáhl se, zasáhl jí zezadu do pravého spánku. Žena upadla, upustila dítě, které spadlo na postel a pak na zem a začalo samozřejmě plakat. Šíleným způsobem začalo brečet. Bedřich se navíc otočil a uviděl, že v rohu místnosti se krčí ustrašený 14-letý čeledín. Neotálel, rozpřáhl se a několikrát toho ubohého chlapce udeřil sekerou do hlavy také
A nakonec, protože nemohl vydržet ten křik dítěte a měl strach, že by ten křik mohl přivést lidi, nějaké svědky, kteří by mohli překazit tento plán loupeže a mohli by ho identifikovat, rozhodl se zaútočit i na to malé dítě. Nyní tedy, po dokonání tohoto hrůzného činu sekerou pro Boha, má čas, aby mohl vybílit ten celý mlýn. Tím pádem použije sekeru na vypáčení různých zásuvek, prolí ten prostě všechny skříňky, zásuvky a sebere přibližně 3200 korun. K tomu různé cenné věci, příbory, hodinky, šperky. Dokonce té mlynářově matce strhne z jejího vlastně těla mrtvého, strhne zlatý řetízek s křížkem. Potom, co všechno pozbíral, ještě si všimne, že tam mlynář má nové boty, které by se mu možná mohly hodit, takže si vizuje ty svoje. Obuje se do těch jeho, které mu padnou a rozhodne se utéct pryč. Aby za sebou trošičku zahladil, tak vezme ty své staré boty a ukryje je do stodoly do otrub. Na místě však nechá tedy svoje boty a nechá tam i spíše asi náhodou svoji ponožku. Mimochodem tyto dvě věci, respektive tři věci, ten pár bot a ta ponožka byly velmi důležitým dalším důkazem, fyzickým důkazem, že opravdu Bedřich Krása na místě byl. Krása tedy pobral všechno, co mohl a zmizel. Mezitím se paní Marie a její švagrová Terezie vrátili zpátky. Bohužel Terezie byla ta, která nalezla vlastně mrtvou svoji matku, své 9měsíční dítě a toho čeledína. Marie údajně odmítla vůbec vstoupit do toho mlýna, když se dozvěděla, že se něco takového stalo. Tam se právě nachomítl obuvník Švec, který i hned běžel pro mlynáře, aby mu řekl, co se tam hrozného stalo a aby hlavně informovali policii. Zase jsme na začátku 20. století, žádné telefony, všechno pěkně, musíte si oběhat. Martin už byl na cestě spolu s dalšími muži, když k němu právě přiběhl Švec a oznámil mu tu strašnou novinu. Takže oba dva muži se i hned zbalili, otočili se, vrátili se zpátky do Čachrova, kde právě oznámili tento čin četníkům. Ti se zbalili automobilem, dojeli spolu s lékaři na místo, byli tam tady ještě dříve než samotný mlynář, protože ten šel pěšky, nevzali ho autem. Dostali se na místo a zanedlouho dorazila na místo činu i soudní komise z Klatov. Začalo tady vyšetřování a to vyšetřování vedli velmi zkušení kriminalisté. Asi předpokládám vzhledem k tomu, že to bylo tak brutální a tak velký ten útok, takže byli na to opravdu nasazení ti nejlepší z nejlepších. Když četníci a lékaři ohledali místo činu, nalezli tedy tři oběti. Matka mlynáře byla na místě mrtvá, zemřela i hned po tom útoku do oblasti hlavy. Na druhou stranu ten malý 9měsíční Emil a 14letý čeledín mrtví nebyli. Byli v bezvědomí a byli urychleně odvezeni do nemocnice, kde se snažili lékaři je zachránit. Maličký 9měsíční chlapec bohužel zemřel později téhož dne. 14letý čeledín zemřel na následky svého zranění zanedlouho poté. Jak jsem tedy zmínila, vyšetřování vedl velmi zkušení kriminalisté z Klatov. Spolu s čachrovickými četníky oblížejí místo činu, sbírají všechny důkazy a také velmi důležité výpovědi svědků. Tam právě na scénu přicházejí ti dva 12letý chlapci. Ty boty, mimochodem, což mě zaujalo, nebyly nalezeny i hned, ale byly nalezeny až někdy po měsíci, potom, co se tato hrozná událost stala, ale staly se také jedním z nejdůležitějších důkazů spolu s tou ponožkou. V té době byl na vzestupu nový kriminální způsob vyšetřování, a to za pomocí pachových stop. V tomto případě by to mohlo být použito právě proto, že byly nalezeny boty pachatele a ponožka. Nikdy nakonec nedošlo k tomu vyšetřování, že by se zjistilo podle té pachové stopy, kdo byl pachatelem, a to hlavně z toho důvodu, že Bedřich Krása byl dopaden poměrně brzy a hlavně se sám přiznal. Takže nebylo úplně nutné ho spojovat s těmi botami, protože sám se přiznal, že jsou to jeho boty. Prvním hlavním podezřelým nebyl Bedřich Krása, ale byl to jistý domažlický muž jménem Ortmann, který zrovna v té době také loupil v okolí, choval se podezřele, obcházel nádraží a podobně. Konec tato stopa se ukázala jako falešná. Díky zkušenosti právě čachrovických četníků i těch kriminálních vyšetřovatelů byli schopni si dát jedna a jedna dohromady a po vyslechnutí svědků, po popisu tohoto pachatele, tak si zkontrolovali
policejní zprávy dřívější z různých jiných oblastí a zjistili, že je tam několik schod. Ta největší byla celkem čerstvá, měsíc zpátky toho 28. prosince, kdy zaútočili na toho mlynáře Laštovičku, protože ten jim byl schopen popsat člověka a ten popis se prakticky shodoval s tím popisem tohoto 20-letého rádoby čeledína, který byl viděn u Rajského mlýna. Četníci si tedy dali jedna a jedna dohromady a už věděli, že s největší pravděpodobností jejich pachatel bude právě Bedřich Krása. Problémem ovšem zůstalo, že asi je to tady Bedřich Krása, ale kde Bedřich Krása je? Jeho velká nevýhoda byla, jak jsem zmínila, jeho láska k ženám, jestli se to tak dá říct. Protože samozřejmě, co Bedřich udělal, udělal to stejné, co vždycky. Vzal peníze, které ukradl a rozfofroval je, koupil si nový kabát, koupil si nové oblečení. Ale hlavně utrácel za alkohol v hostincích, dával obrovská dýška číšnicím a jako vždycky navštívil i několik prostitutek v nevěsticích. Prostitutky jsou ženy, které mají dost často asi nejvíc informací. Jsou to ideální kandidátky na informátory. A opravdu spousta těchto prostitutek tak byly informátory policie, tím pádem četníci za nimi přišli, řekli jim popis toho potenciálního pachatele a zdali tam ten člověk byl nebo nebyl, popřípadě jestli řekl něco, co nemá říkat, protože tak to dost často je. Já bych řekla, že tyto ženy slyšely tolik věcí a tolik přiznání víc než knězi občas. A pravdu se tak stalo, potvrdilo se, že Bedřich Krása byl v určitých nevěstincích, mluvil tady o tom útoku, dost ho bagatelizoval, víceméně se s ním chlubil. Navíc také ho rozeznal i betešník, kterému se snažil prodat ty ukradené věci. Takže další spojení Bedřicha Krásy s tím útokem a s tou loupeží v mlýně. 24. února v roce 1925 četníci úspěšně Bedřicha Krásu nalezli. Sice tomu trošičku předcházelo akční pronásledování po ulicích Prahy, protože ho nalezli v Praze, kdy samozřejmě Bedřich Krása se nechtěl nechat vydat jen tak policií, utíkal před nimi, ale po honičce ho nakonec v Letenských sadech četníci dopadli a odvezli do vazemní věznice. Tedy Bedřich Krása není ve vazemní věznici a rozhodně nesedí a nečeká jako poslušný beránek. Naopak, snažil se několikrát uprchnout, jelikož byl silný a byl zvyklý trhat železná pouta. Dokonce se mu prý povedlo jedny z železných pout zpřetrhat a musel dostat svěrací kazajku, aby se nikam nedostal. Takže potížista už od začátku. Policejní rada ho vyslýchal. Při jeho výslechu bylo vidět, že opravdu Bedřich je v zásadě pyšný na všechny jeho přečiny a na všechny trestné činy, které udělal, hodně bagatelizoval, jak jsem zmínila, veškeré útoky, nejen ten poslední. Jakoby si byl vědom toho, protože to bohužel byla pravda, že je mu teprve 20, tím pádem je stále veden jako nezletilý a nemůže dostat trest smrti. Během těchto výslechů tak se právě přiznal k těm několika útokům na ty různé statky, na ty mlýny a také k tomu útoku v Rajském mlýně. Když mu policisté ukázali jeho boty, aby řekli, jestli jsou to jeho boty, řekl, že jsou to jeho boty a navíc, co mě přijde docela nechutné, celý ten útok popsal, jakože to byla strašná bžunda. Jako legrace. Ale prý, když měl vyprávět o tom, jak zabil toho 9měsíčního chlapce, tak tam se prý zadrhl a tomu nebylo prý úplně moc milé popisovat, jak zabil to nemluvně i toho malého chlapce. Žaloba, když přestupovala před soud, měla poměrně dost důkazů, ať už to byly fyzické důkazy z toho Rajského mlýna, nebo to byly výpovědi svědků, popisy pachatele. Svědci ho byli schopni identifikovat, byť někteří z těch chlapců, z těch dvou chlapců, těch 12-letých, tak si nebyli úplně jistí ze začátku, a to hlavně z toho důvodu, že Bedřich Krása si ostříhal vlasy. Takže chlapci říkali, že to vypadá jako on, ale že to nemá ty vlasy. Takže když jim potom ukázali jeho starší fotografii, tak to na základě této fotografie ho byli schopni identifikovat. Stejně tak proti němu vypovídal jeho bývalý kumpán František Šustr. Jeho svědectví bylo taky velmi důležité. Předpokládám, že za to dostal o něco nižší trest, když spolupracoval s policií.
Všechny ty důkazy se tedy kupily a Bedřich nezapíral upřímně. Jak jsem říkala, byl si vědom toho, že sice dostane trest, ale v té době, jelikož mu bylo teprve 20 let, nebyl stále plnoletý, tím pádem jeho maximální trest, který mohl dostat, bylo 20 let. Pokud mu bylo o jeden rok více, 21 byl by plnoletý a mohl by dostat trest smrti, jsem si téměř jistá, že by trest smrti dostal. Na základě těchto zhromážděných důkazů a výpovědí svědků byl Bedřich Krása 24. dubna v roce 1925 odsouzen za 3 vraždy, 2 ublížení na zdraví a za několik desítek loupeží. Jak jsem zmínila, nebyl plnoletý, byl tady odsouzen porotním soudem v Kutné Hoře na 19 let, 11 měsíců a 7 dní těžkého žaláře. Tedy pokud dobře počítám, by měl jeho trest skončit někdy v roce 1945. Nastává období druhé světové války, takže velice divoká doba pro soudnictví a kriminální živly. Bohužel nikdo není úplně doložené, nebo jsem to nebyla schopná najít, jak to nakonec s Bedřichem Krásou dopadlo. Což otevírá klasicky okýnko spekulacím a možná i konspiracím. V roce 1940 z nějakého důvodu německá kriminální policie si vyžádala o Bedřichu Krásovi spis u české kriminálky a chtěli o něj vědět pokud možno všechno, kde se nachází, co udělal a prostě všechno, veškeré spisy, které policie, česká policie nebo četníci měli. Neřekli důvod proč, ale v tom dopise jako takovém tak velmi zdůraznili, že to musí proběhnout velmi rychle a že je to velmi důležité. Není úplně jasné, proč by německá kriminální policie z ničeho nic chtěla nějakého prostě kriminálníka, nějakého loupežníka a tady vraha, který by neudělal nic v Německu, takže nedává moc smysl, proč by ho mohli použít. Otevírá to možnost právě té spekulaci, že by tato německá kriminální policie jednala na podnět gestapa. Gestapáci totiž velice často využívali tyto kriminální živly, aby se infiltrovali do místního odboje. A je možné, že vzhledem k tomu, že Bedřich Krása byl stále poměrně dost mladý, byl znám tím, že si nic nedělá z úřadu a že je schopen loupit, krást a i zabíjet, když je potřeba, možná to pro ně byl dobrý kandidát na tajného agenta. Nevíme, je to jenom spekulace, může to být jenom divoká spekulace, která nemá nic společného s realitou. Nicméně chtěla jsem to zmínit, protože vlastně nevíme, jak to s Krásou dopadlo. Nevíme, zdali si odkroutil všechny ty roky, které dostal, popřípadě, co se s ním stalo po roce 1945. Žádné informace jsem nenašla. Ale je to takové zvláštní, myslím si, že to stojí za zmínku. A také, co se můžete dozvědět, pokud budete hledat v místních kronikách, jak to dopadlo s rodinou mlynáře Majdla. Samotný Martin Majdl i se svou ženou Marií v tom mlýně žili. Žili v něm až do konce svého života. Mlynář zemřel v roce 1953, ale nezemřel přirozenou smrtí, ale oběsil se. Jeho manželka Marie žila dál 20 let sama v tom mlýně, kde by jí údajně chovala krávu, měla psy, vůbec se nestýkala s lidmi, byla taková, prostě nechtěla mít s nikým nic společného. Některé zdroje uvádějí, že jí zešílela. Nakonec jí našli v roce 1975 utopenou v potoce. Mimochodem našli až po několika dnech. Údajně ona sama prý měla říct, že si myslí, že stejně nakonec skončí podobně jako jeden z jejich psů, než se mimochodem rval cikán, že prostě pojde jako ten osamocený pes a že se o ně nikdo nebude starat. Pár neměl žádné děti, žádné potomky. Mlýn přešel dědictvím na jejich příbuzné a ty ho v zásadě i hned obratem prodali. Mlýn mimochodem stojí dodnes, můžete ho navštívit, je sice už takový lehce schátralý, ale pořád je to ještě budova, která stojí a našla jsem i pár stránek s paranormálními jevy a podobně. Lidi, kteří tam údajně přijdou, tak se cítí prý těžce, jakoby negativně, údajně proto, že ty duše tam pořád zůstávají. To už nechám na uvážení vás, zdali tomu věříte či nikoliv. Tohle to jsou fakta, které jsem byla schopná zjistit podle kronik. Takže takhle ne úplně pozitivně skončil
život rodiny Majdlových, který byl zpřetrhán Bedřichem Krásou, čistě jenom pro zisk, pro nic jiného. Takže tohle bylo všechno, co jsem pro vás dneska měla nachystané. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, případ to byl starší a řekla bych zajímavý. Příští týden si možná nachystám něco podobného, pokud ještě nenarazím na jiný, protože když jsem hledala informace tady o tomto, narazila jsem na takzvaného moravského babinského, takže myslím si, že to taky nebude úplně špatný případ, bude to asi hodně podobné, ale ty starší případy mají něco do sebe a nemusíte pořád poslouchat ty stejné případy dokola, že aspoň to bude něco nového a zajímavého. Takže já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden, mějte se moc krásně, já vám moc děkuju za čas strávený u mého videa. Dávejte na sebe pozor a příští týden se uvidíme. Zatím ahoj!